chyby. A je pravda, že právě s kuželi má Mamunová docela delší dobu problémy. Je to náčiní, který tolik nejde a je to možná to náčiní, které jí sráží z té pozice tahouna ruské reprezentace až na tu vyrovnanou úlohu s ostatními Ruskami do boje o olympijskou nominaci. Stále ještě nemá jistou a pokud bude dělat takovéhle chyby, tak to bude mít těžké. Teď Nicole Ruprechtová, ta naopak olympiádu bude mít jistou, je rakouskou jedničkou. Sama si tu účast vybojovala. Vyzrála závodnice, 24 let, je tam vidět, že už ví, co chce, že zatím jde, že prostě chtěla startovat na olympijských hrách a bojovala za to celou sezónu a její třetí místo v olympijské kvalifikaci jen potvrzuje, že se připravila perfektně, zdraví vydrželo a právě její výraz, její vybrané choreografie i hudební doprovod ji vlastně předurčuje k tomu, aby zaujala i ve dnešní světové špičce. Nemá takovou obtížnost jako třeba Rusky nebo ty další závodnice ze světové špičky.